já vás vítám u dnešního videa. Dneska jdu společně s Lukinem. Dobré ráno, je večer. No a dneska, pokud si chcete vyhledat Lukina, jmenuje se na YouTube Cookie 2, bude to i v popisku, tak se podívejte, dejte like, dejte odběr Lukinovi a i mě prosím. Jestli nevíte, kde je popisek, tak je hnedka pod videem. No a teďka tady máme ten slibovaný opening. Naše a jsme u mě doma. Nejsme u Jindry, ale jsme tentokrát u mě. A máme tady ten slibovaný opening. Na konci je Rebelola, takže kdyby nic nepadlo, tak aspoň bude ten skin. Tak já si myslím, že pokud něco padne, tak si s Lukinem dneska zahraju. Tak si otevřu prvně toto. No prvně všechny coiny a všechny to se úplně na začátku a ty pavry se nech úplně nakonec, protože no kdyby by ti padl no třeba nepravda, no ten brabler, tak se tak Rebelolu si dáme až nakonec. Teďka prvně jdeme big boxy. Tak jdeme big boxy. Teda big boxy. Nic. Hele. Koníky. Nic, to je dobrý. Tady není. Další big box máme tady. Je potom už big box? Tady taky nic nebylo. Bylo tam gear, takže to je něco podobného gadgeta. Máme tady gear. Potom jo, ale tam lepší než nic je já jako. Jo, potom si to na někoho dáme. Tady je 7. O, tam není to. Není. Jak ale to? Další gearka. Tak, další gearka na štíty. A poslední megabox. 7. A další gárka, což je domění, máme hodně gárek, sice žádný brawler, ale máme ještě token dublery. A teďka si dáme tu Rebelolu, skin Rebelola. A dáme si to asi jako na, to je pravda, no mně se moc nelíbí taky, ale jako, není to zase tak špatný. Dáme si to na tu Lolu rovnou, ty pavry. Tam mohla jít na to možná celý týden to. A myslím si, že si můžeme aj s Lukinem jednu hru zahrát, i když nic nepadlo. A jo, tak pro vás. Jdeme si ju pavr upnout rovnou. Nejlepšího, co víte, tak je můj nejlepší surdík. 6 už dal, ne? Já nechci mít. Nechci mít gadgety, tady si srdže, jenom na 5, tady si keše dáme, teda keše grifa, vole. Grifa. Ale kámo, pozor, koukej, jak ho máš na Edíka, kámo, to je dobrý. To je pravda, no. Mohl bych si něco... Dežavu. Aha, mně se to vyplo, dobrý. Tak dělej dežavu. Počkej, tak dáme si to na tu Lolu, asi bych si to dal, tu gérku. Jde to nebo ne? Nejde to? Nejde, nemám to vědět. To musí mít ten 10 level. No, to musí mít 10 level. Tak si jdeme zahrát s Hodzon. A počkej, jdeš se tu... Jo, dáme si tu Rebelolu a zahráme si Hodzon, tak jdeme na to. Doufám, že to teda vyhrá. Kamu, hejna, jak volá? Jo, jak ona úplně tak to vyhodí. Jak je požrala úplně. Jo, to vypadá, kdyby byla požrala. Asi byla v hospodě nebo někde, no Maria, tam se požrala. Hele, můžu na další sezónu, nebo pokud si ještě našetřím ty big boxy, tak můžu dát další opening. Pokud si to našetřím, tak to nebude trvat dlouho. Nutky sta. Kámo. Sakra. Jo, kámo, hejde. Minulý video, Jindra hraje s Lolou Bravl, kámo, to bylo strašný, kámo. Na to se nedívejte, jo, jinak kámo, umřete. Okazitě to vypněte. Na to se nedívejte, jinak umřete, já jsem prostě, no tady můj kamarád Lukin je na bravko lepší, já nejsem zase tak dobrý na bravko. To je hajzlo. Zabije, jak je mám zabit? No normálně. Hele, to nejde. Ne. Hej, měl jsem si z někoho lepšího. Dežagu a telefon, tady ještě fakt. Kámo, ty byl zmatený, úplně chudák. Kámo, hej, nevíte, že my prohráváme nebo asi tak 50%.
to dáme, to dáme, to vyhrajem. Vyhrajem to. Kámo, fakt jako. Ještě to chrání, tu dežavu. No, zabil jsem ho, ale mám 70 HP. Ale kámo, vy jste fakt asi retardi, nebo co? Co, ne? Oni to tam obsazujou. Aha, já jsem si to vůbec nevšiml. No tak, hej, ještě jenom. Já jsem si to vůbec nevšiml, ale fakt. Kámo. Jdeme ještě jednou. Pojď, Barry, pojď. Vy máte asi místo mozku myš normálně. Dežagu, kámo, vidíš, kvůli tobě jednosraný. Chudák srč, kámo, ty ho hrotíš, jenom. No jasně, Groot tam je proti dalšímu, proti mně a já jsem lepší, to ví každej. Tepí prostě, kámo, ten Groot. No a ten Rejs, kámo, to je taky debil. Hej, ne. To mě furt kámo, fakt, tak no. Štve. Zabije. Zakvěl úplně. Jak to nejde? Zakvěl toho Eže. To je Ež z mě snapele, jo, normálně. Pojď. Kámo, ty... Nice. Jo. Dobře. Ty srač jeden. Dobře se mi to povedlo, ale to bylo fakt natěsno. Jo, já tady bojuju proti Groomovi, protože ten lík už nemá mozek. On má bys tu mozku myš. Ojojoj. Ne, on je tam obzadí. Zabiju. Hej na lidi jako... Za to může ten Riko, kámo. Bez toho Rika prostě... Hej, on ji dal najedno! Co to bylo? My furt prohráváme. Protože ten Riko nemá mozek. Hej, víš, co si zahrajem? No. Zahrajem si toto. Ne, hrači důle. Toto si zahrajem. Like Rich. Jejde. Pojďeme. Hej, Jean Loom hraje. Nikoho nepozývej a jdeme. Hele, to bude asi poslední hra, protože já na to už nemám nervy. Já bych se musel... Magor proti nám hraje. Magore! Ty! Ne! Sorry. Proč jsem nestřílel? Teď já jsem střílel. A jo, to je taková... A jo, to je takhle! Kamu, zabijte tu držagu! Kamu, to je dynamit. Pojď! Já fakt na... Pojď na Majku! Já mám nervy. Kamu, to je fakt... Ta bubovina. Zabijte toho, to je dežagu! Ne, já tohle nemám nervy, čau. Jako fakt. Tak Lukin se lívnul, ten už na to nemá nervy. Protože já mu tam lidi, vole! Tak Lukin se lívnul, tak jdeme ještě jednu hru spolu. Snad to zvládneme. No to se nemyslím. No, já taky ne. Já už nemám naději. Akorát straší z pohárky. Cíp. Ne. Pojď. Pojď, Mortisiu. No a zase nám dojí další gól. Karma. Karma. Nevím, ale z čeho karma. A další gól. Super. Krásný. Hele, já toto video nazvu jednoduše. Prohráváme. To je všechno, co dneska děláme. Prohráváme. Protože furt jenom prohrávám. Pojď kolet. Nice, dobrý. Jeden gol máme. O, já mám míč. Pojď, Gio. Gail. Nice, dal jsem gol. Aspoň jednou jsme to vyhráli. Jdeme ještě jednu hru a to už asi bude všechno pro dnešní video.
Já se jdu trochu vyklidnit a budu si šetřit další na ty big boxy a udělám další... Kde mít? On je tam? No tak máme... Dali nám další gol. Super! Jak jsem se zbláznila, se z toho raduju. Pojď nahraj! Nice, dobře. Jsem tam nemusel kopat tou ultinou, ale jako... Vadí. Boom. Máme to tam. Nice, druhý! Druhý zápas jsme vyhráli. Pro dnešní video to bude asi všechno. Dejte like, dejte odběr. Lukinovi taky. Chudák Lukin, on se z toho úplně zbláznil. Tak mějte se pěkně a zatím čau.